Čusky lidi. Dneska si zahrajeme Hillclimb Racing druhý pár. A pozdravuji Kocku z Minecraftu i Jakuba Dánka. Tak jdeme na to. Dobře. Takže teďka jsme začali v nové mapě, která stála 12 000, tak to jsem si koupil a teďka normálně budu. Oh my god, mě se šlouchala stále přepise. Klobouk. Nevím, co to je. Potřebuji ty many. Další mapa stojí 32 many. 32 000 many. Tak tohle bude přesně. To je dobře. Když se vám líbil, jak se dělá ten v Minecraftu ten Ender portál. Když vám to líbilo, tak dejte na to video like, protože já jsem to teďka točil. Takže, když se vám to líbí a ještě si to i chcete udělat, tak já si udělal tutorial, jak se to má dělat. Tak se koukněte na můj kanál, tam je to video. Tutorial Minecraft Ender portál. To je ten název. Takže tam si na to potom klikněte a potom se koukněte, jak se dělá. OK? Dobře, teďka se nezaujímám o Minecraft, teďka jde o tuhle hru. Teďka jsme se nacházíme v mapě City, kdy to jsem vám hovoril. Když říkal, takže i hovoril. Nevím, jestli se má točit Hillclimb Racing nebo Minecraft. Napište to v komentu. OK? Já teďka nemám slov, protože nevím, co mám točit. Super Rip in Peace. Rip in Peace. Jsem mrtvý. Jsem mrtvý. A next. What the fuck? Lol. Takže pozdravuji Kocku z Minecraftu i Jakuba Dánka. Já teďka nevím, co budu dělat. Můžu si tady jezdit, jako já budu mít jenom 4 minuty video, protože už nemůžu nic dělat. Protože mě se to zkrátilo to video na 2 minuty. Nevím proč se to děje, musím to dávat na 4 minuty. Pojďte, dobře, teďka si zabijeme a teďka ukončím video. Dobře. Tak, zítra natočím Hillclimb Racing nebo Minecraft. No, napište do komentu, když tam bude víc Minecraft, natočím Minecraft, když tam bude víc Hillclimb Racing, natočím Hillclimb. Tak čus.